Kam míří sociální demokracie? Proč utrpěla v posledních volbách ústy svého předsedy debakl? Jaký je koaliční potenciál hnutí ANO v krajských vládách? A co mohou v současné době udělat samotné kraje proti strmému nárůstu epidemie? Hostem 20 minut je dnes staronový hejtman Pardubického kraje, člen ČSSD Martin Netolický. Dobrý den. Dobrý den. Lidé mnohdy těžko chápou, proč vítěz voleb v případě Pardubického kraje hnutí ANO skončí v opozici, zatímco vládnou ti, řekněme, méně úspěšní, kteří vytvoří koalici. Jak jim vysvětlujete, že to není nefér? My jsme pouze a jenom obnovili ten stávající model, protože spolupráce stran, které vytvořily koalici například tady v Pardubickém kraji, ale ono se to děje i v krajích dalších, tak tento model fungoval doposud a my jsme se pouze sešli v den voleb a řekli jsme si, jak každý vidí výsledek voleb svůj a těch ostatních a jestli jsme schopni společně spolupracovat dál, protože naše koalice měla jednu, řekl bych, jednu pozitivní věc a to bylo to, že my jsme se prakticky nepohádali. Vždycky jsme hledali kompromisní řešení a paradoxně, a tak to v politice je, prostě se z nás stali osobní přátelé, takže my jsme vážili všechny možnosti a pochopitelně i jsme se dívali, kteří voliči nás volili. A s vysokou pravděpodobností, tak jak jsme si to zanalyzovali, tak ti, kteří chtěli ANO, volili ANO. A k nám do zastupitelstva se nedostali ani komunisté, ani SPD. To znamená, že ostatní strany byly prakticky volbou, když to tak řeknu, proti ANO. Dobře, ale ono by se mělo namítnout, že jste toho vítěze voleb obešli už po druhé. Já se proč se ptám, jak to vysvětlete těm, řekněme, méně informovaným voličům? Tak minule v tom sehrála roli určitě i osobní stránka, protože ne úplně všechny záležitosti v průběhu volební kampaně byly tehdy fair. A tentokrát je to logické pokračování úspěšných stran, protože součet všech stran, které tvoří v Pardubickém kraji koalici, dává přes 50% hlasů a dokonce velkou většinu zastupitelstvu. Čili je logické, že model, který funguje, tak pokračuje. Hnutí ANO se pokusilo za cenu poměrně velkorysých ústupků přesvědčit vaše nastávající koaliční partnery ODS, TOP 09 a koalici pro Pardubický kraj ke spolupráci. Čím to, že odolali? Právě tím, že jste přátelé, jak jste říkal. No, protože hnutí ANO na jedné straně nabízelo spolupráci například ODS a TOP 09, ale zároveň de facto pár hodin poté řeklo, že kandidát ODS nevyhovuje, protože zároveň senátorem. To znamená, já myslím, že by si především měli ujasnit, co chtějí. My jsme připraveni jako koalice s hnutím ANO samozřejmě spolupracovat, ale byl to jakýsi pokus o to rozstřelit naši spolupráci, která fungovala dobře po 4 roky. Takže já tomu rozumím, já jsem čekal, jak se vyjádří kolegové a ti se vyjádřili pro ten model, který jsme připravili. Vás ANO neoslovil? My jsme s hnutím ANO hovořili, respektive s jejím lídrem. Já jsem na 4 oči s ním hovořil o situaci, popsali jsme si poměrně pragmaticky, jak se věci mají. Každopádně většinový názor v rámci stávající koalice byl ten, že dále dělit a štěpit ten počet koaličních stran samozřejmě může vést k tomu, že potom se kompromis v rámci rady kraje a krajské samosprávy bude hledat hůře, čili většinovým názorem bylo udržení té stávající koalice. Některé koaliční strany dokonce měly usnesení, že nebudou spolupracovat s hnutím ANO na Pardubickém kraji, jako například STAN, Starostové a nezávislí, čili toto, tak jak to vzniklo, je logický výsledek voleb. Pane Netolický, zůstáváte členem ČSSD? Já jsem už opakovaně řekl, že jsem byl sociální demokrat, jsem jím a budu jím. To, že jsme vytvořili projekt, který je širší, který oslovil nezávislé osobnosti, starosty, záchranáře, hasiče a celou řadu dalších lidí, kteří už ve svém životě na Pardubickém kraji ledasco dokázali, tak je rozšíření se a po ohlédnutí se k, řekněme, opravdu širšímu projektu. A ukázalo se, že toto může být cesta i pro sociální demokracii, protože my jsme tento projekt připravovali prakticky 2 roky. A domnívám se, že ten výsledek se dostavil, protože lidé volili v krajských volbách nejenom strany, ale na základě celostátních témat, ale také právě regionální uskupení. Já jenom připomenu, že tedy na potřetí se stanete hejtmanem Pardubického kraje. 2x jste toho dosáhl v dresu sociální demokracie. Teď jste musel přemalovat štít a vytvořit právě 3PK pro prosperující Pardubický kraj. Jenom je to se skupin, tedy ČSSD, hnutí společně pro kraje a nestraníků. Bylo to nutné, aby tam příliš nebylo vidět to ČSSD?
My jsme vytvořili koalici, což je standardní, a všimněte si, že v těchto volbách těch koalic vzniklo velmi mnoho na pravé straně politického spektra, opravdu hodně. My jsme spíš takový levostředový, každopádně je ten náš projekt založený na reálných osobnostech napříč krajem, takže kdybyste se podíval na celou naši kandidátní listinu, tak od zhora dolů, od 1. do 50. byla sestavena tak, že i ten 50. prakticky za určitých okolností mohl dělat hejtmana. Čili... Je to trošku plýtvání? V jakém smyslu? Je tam těch osobností, máte zbytečný cíle. Je to tak správně, protože krajská politika je trošku odlišná od té celostátní a my jsme se snažili pochopitelně z těch krajských voleb udělat spíš volby komunální, regionální a ne tolik právě celostátní, protože ta celostátní témata v krajských volbách rozhodovala v letech 2000, 2004, 2008 a když se podíváte na posledních řekněme troje, čtyři krajské volby, troje, tak vidíte, že už ta anomálie je v některých krajích, například Starostové pro Liberecký kraj, a v těchto volbách je těch anomálií ještě více. Jsem přesvědčený, že lidé v těchto volbách nehlasují podle centrální pražské politiky, ale hodnotí stále více konkrétní osoby. To si můžeme přečíst na vašem webu. Jak jinak to vyložit, než distancování se od centrálního vedení sociální demokracie, taky od koaliční vlády? No, to je trošku jinak. Vyložit to je potřeba spíš v tom smyslu, že když jdeme ke krajským volbám, tak bychom se měli opravdu zaměřit na to, co jednotlivé strany nabízejí pro nás konkrétně, co žijeme, kde jsme doma, a to je v tomto případě, v našem případě tedy Pardubický kraj, a neorientovat se jenom na to, jakým způsobem rozhoduje vláda právě o těch celospolečenských záležitostech. Čili domnívám se, že tímto směrem bychom měli krajské volby posouvat i do budoucna, protože ostatně zastupitelská demokracie je založena přece na tom, že rozhodují lidé z místa, kde žijí a od kde žijete vy, to znamená v případě obcí, tedy obyvatelé obcí, a v případě krajů obyvatelé regionu. A tak to je správně, tak to má být, a to je demokratická společnost. 12 let v čele krajské vlády, to je dost. Co byste rád, aby po vás po těch dalších 4 letech zůstalo? Tak zatím je to 8, protože ustavující zastupitelstvo jsme ještě neměli a jsou tam určité zákonné lhuty samozřejmě, ale je to obrovská výzva, protože my jsme to předchozí období, já bych řekl, že každé z těch období je charakterizované něčím. První období jsme museli udělat docela zásadní strukturální změny ve zdravotnictví, stabilizovat naše ztrátové nemocnice, a to se podařilo. Druhé období bylo ve znamení čerpání evropských peněz a přípravy projektů, velkých projektů, opět v oblasti zdravotnictví a také silničního hospodářství, a toto volební období bude o jejich realizaci. Ono představa, že za 4 roky, když něco slíbíte, tak stihnete všechno zrealizovat, prostě je mylná. Opravdu, tak jak naznačuji, tak to je krok po kroku, a my nyní jsme třeba před realizací velkých investičních staveb, nestavíme novou nemocnici, jako třeba chtěli ve Zlínském kraji, ale v Pardubické nemocnici máme za téměř 2 miliardy postavit nový monoblok, kde bude centrální urgentní příjem a urgentní obory, čili jinými slovy, jsou to velmi významné investice, největší v historii Pardubického kraje, a když je chystáte, tak ta příprava není jenom tak jednoduchá. Chci zdůraznit ale, že to není jenom stavebním zákonem, jak se nám snaží pořád někdo vyprávět. Je to často spíš tím, že se v rámci veřejného sektoru, když se investuje, tak do toho mluví poměrně hodně lidí logicky. A musí se celá řada věcí upravit, přepracovat a podobně. A když jsou to takovéto klíčové stavby ve zdravotnictví, tak to trvá samozřejmě déle. Čili jinými slovy, před námi je realizace toho, co jsme chystali. Nová koalice už podepsala společnou smlouvu, nevím, jestli to ale dobře počítám, je to snad celkem 9 subjektů. Vy říkáte, že ne, jste, ne, tak ne. Když to vezmeme každé to uskupení, tak se skládá ještě z dalších podsubjektů, takže no dobře, já vás tam prostě hodně. Když budu opravdu extenzivně vykládat toto, tak je to 7, nicméně fungujeme integrálně, takže 4 subjekty, a tak to vystupujeme. Čili není problém se domluvit. Není problém se domluvit. Přesto se zeptám, programové prohlášení bude představeno zřejmě začátkem příštího roku. Čtu to správně? Není to nějak pozdě? Tak my máme v součástí koaliční dohody už schválené programové teze, na kterých jsme se jako koaliční partneři domluvili. A teze je něco jiného než prohlášení. My jsme takto postupovali i před 4 lety. To jest, že do ustavujícího zastupitelstva, kde jsou voleny orgány kraje, tak všichni vědí, jaký bude tedy základní rámec.
A poté jednotliví radní už připravují v rámci svých odborností programové prohlášení, které jde do detailů. A protože programové prohlášení je poměrně tučný dokument, tak je potřeba jej rozdiskutovat a my předpokládáme, že skutečně k jeho definitivnímu schválení radou kraje a vzetí na vědomí zastupitelstvem dojde počátkem příštího roku, ale berme to tak, že před námi čtyřleté období 48 měsíců a ty 2-3 měsíce je potřeba opravdu pilovat naprosto precizně ty jednotlivé záležitosti. Hostem 20 minut je úřadující a budoucí hejtman Pardubického kraje Martin Netolický za 3PK pro prosperující Pardubický kraj. Jak hodnotíte výsledek ČSSD v krajských a v části senátních voleb? Tak žádná sláva, když to tak řeknu. Samozřejmě nebudu zbytečně kritický, protože laciná kritika, to se nabízí, dělá to kde kdo, ale já takový nebudu. No dobře, i váš předseda Jan Hamáček mluvil o fiasku, nebo spíš on myslím, že řekl debakl, čili přiznal porážku a vážnou. Tak porážka to je. Na druhou stranu pamatuju si na průzkum, byl to interní průzkum, který se dostal navenek někdy v jarních měsících, zrovna myslím v době nouzového stavu, a tehdy jeden z deníků psal to, co my jsme věděli, že hrozí, že ČSSD se dostane maximálně do 3 zastupitelstev, a to ještě těsně. A já, když se podívám na tato 3 jmenovaná zastupitelstva, tak tam jsme uspěli poměrně slušně. To je Vysočina, Jižní Čechy a Pardubický kraj a v těch dalších se sociální demokracie z části dostala, z části nedostala. Často to také zobrazuje stav členské základny a také sestavování kandidátních listin. Já vidím a vnímám, že tam, kde se k tomu přistoupilo, řekl bych standardně, to jest, že se vytváří politické kompromisy jenom z členské základny, tak ten výsledek byl pravda velmi hubený, ale tam, kde se přistoupilo k tomu obdobně jako u nás, to jest například ještě budu jmenovat Hradec Králové nebo Zlín, tak ten výsledek už je respektabilní a často jsou kolegové přizváni i do krajských koalic. Takže máte pravdu, debakl to je ve srovnání s volbami v roce 2016, ale jistý signál tady vnímám, že určitě pokud změníme trošku přístup, tak ta stabilizace je možná. K té změně přístupu se hned dostaneme. Nakolik podle vás uškodilo ČSSD vládní angažmá s hnutím ANO? To by měli spíš politologové hodnotit. Já nejsem politolog. Vy máte si názor. Můj názor je, že můžete být ve vládě s kýmkoliv, ale musíte se i rozumně vymezovat. A některé nedůstojné okamžiky já si pamatuju doteď a tam si myslím, že ČSSD měla třeba bouchnout do stolu. Já vám tam příklad i v době nouzového stavu na jaře, kdy byl sice ustaven ústřední krizový štáb a taky to trvalo, ale jeho představitelem nebyl ministr vnitra. Ale víte, teď se to hrozně složitě vysvětluje, já to jenom zestručním. Ministerstvo vnitra je předurčené k tomu, aby mělo na starosti krizové a mimořádné situace. A ministr je pouze moderátor, který řídí schůzi, ale ten ústřední krizový štáb je plný odborníků. Když to naše cesta byla taková, že jsme tam ustavili úplně někoho jiného, což prostě není standardní a bylo to až nedůstojné. A to si myslím, že v těchto situacích by sociální demokracie měla říct dost, protože a promiňte, rozumím tomu správně, že samotné vládní angažmá podle vás neškodí, spíš způsob, jakým v té vládě vystupujete? No, já vám dám jiný příklad. Tak já jsem teďka řekl nouzový stav, ale já třeba vůbec nechápu, jak naši ministři mohli souhlasit s kompromisem ke stavebnímu zákonu. Když ten stavební zákon byl připravovaný, jak byl, ostatně odborníci i říkali, že je příliš prodeveloperský a jeden z aktérů, který zastupuje stavební firmy, Hospodářská komora se dokonce připravovala nebo podílela na přípravě. Je to mimochodem úplně proti principům, které sociální demokracie v minulosti hájila v oblasti veřejné správy, a to je decentralizace. Já vůbec nechápu, jak naši ministři, já vím, že v té době, kdy se tady dělala reforma veřejné správy, tak nebyli ve funkcích. Ale tady se přece musí vždycky, pokud to má být zodpovědné rozhodnutí, podívat i na minulost, na stávající stav, a pokud je něco potřeba zlepšit, tak lze, ale nemusím dělat novou reformu veřejné správy, která je mimochodem drahá. Čili mohl
bych takto jmenovat x věcí, kdy jsem úplně ty politické kompromisy nepochopil a je podle mě dobré se o nich bavit teďka, protože já třeba si myslím, že ten stavební zákon, který mají na vládu, tak je špatně. Já jsem to říkal paní ministryni Dostálové, kterou mimochodem mám rád a znám ji dlouho. Říkal jsem to i našim kolegům a teď jim to zopakuju. Pojďme zpátky k ČSSD. Rok jste byl místopředsedou strany. Necítíte se být za ten propad preferencí částečně taky odpovědný? Tak já jsem měl na starosti v rámci ČSSD přípravu nových stanov a ty byly schváleny dokonce valnou většinou. A modernizace z hlediska vnitřního fungování nastala. To je věc samozřejmě spíš dovnitř strany směrem ke členům, není to navenek, ale tento úkol jsem splnil a já jsem dopředu jasně avizoval, že kandidovat znovu nebudu. Čili já jsem zdravě kritický, myslím, že je potřeba, aby ta zdravá kritika zaznívala. Není to nic osobního vůči představitelům ČSSD, protože já fakt si myslím, že ta laciná kritika by byla špatně. A měl by Jan Hamáček rezignovat na post předsedy ČSSD? To se mě ptá po volbách snad každý, když přijdu do nějakého rozhovoru. Ale já bych chtěl vidět nejprve analytický materiál, chtěl bych vidět i to, o čem se tady bavíme, to znamená, jak se podle názoru i lidí hodnotí právě činnost vlády a celá řada těchto věcí. A promiňte, je tedy šance zkřísit Českou stranu sociálně demokratickou do příštích parlamentních voleb? Jak byste mohli znovu získat přízeň voličů? Tak jak já jsem naznačil, náš projekt byl připravován 2 roky. To znamená, ta příprava je velmi dlouhá, ale dosáhli jsme cíle, který jsme si stanovili, a to je 15%. Já se domnívám, že sociální demokracie má šanci být parlamentní stranou. Otázka je, jestli pro tu vnitřní konsolidaci by jí neslušelo v příštím období spíš být v opozici, to znamená opoziční lavice, a třeba ty 4 roky mohou potom vést k tomu, že se odrazí. Já teda si myslím, že tak, jak jsem to vnímal a naznačil jsem to, i podle těch průzkumů z jara hrozil pád prakticky ve všech krajích, čili je ta situace mírně lepší, ale je potřeba pokračovat a hlavně, aby teď potom průšvihu, řekněme, dalším průšvihu ty snahy nepřestaly, protože je fakt potřeba pokračovat dál a makat a makat. Martin Netolický, staronový hejtman Pardubického kraje, je hostem dnešních 20 minut. Epidemiologická situace je podle všeho velmi vážná. Teď čekáme na tiskovou konferenci vlády. Znamená to, že tedy to, že se svolala Bezpečnostní rada státu, že je opravdu ta situace dozrála tak daleko, že už právě nevystačíme s ústředním krizovým štábem? No, tak je nouzový stav a o celé řadě věcí nemůže rozhodnout krizový štáb. Jak jsem říkal, to je místo spíš koordinační, kde se setkávají na úrovni náměstků všechny resorty, ale jsou tam i další členové, jako státní hmotné rezervy a další. Ale ta rozhodnutí musí činit ten, kdo je v době nouzového stavu k tomu jaksi předurčený, a to v tomto případě je vláda, protože ani Bezpečnostní rada státu není tímto orgánem. A je fakt, že nyní čekáme na definitivní výsledek, protože my jsme ve 13 hodin jako hejtmané, stávající hejtmané, měli s vládou diskuzi nebo se členy vlády a bavili jsme se o opatřeních, která by měla začít platit od středy tohoto týdne, ale jsou ještě určité záležitosti, které je potřeba konkretizovat a rozdiskutovat, protože se samozřejmě hovoří o tom, jestli budou či nebudou zavřeny i první stupně základních škol či mateřské školy, protože toto rozhodnutí je velmi zásadní. Pokud nastane, tak opět rodiče musí doma hlídat děti, to jest ošetřování člena rodiny, a může se stát také to, že dojde k velkému, řekněme, odchodu na takzvané OČR, čili ošetřování člena rodiny, zdravotníků a pracovníků v sociálních službách, a vzhledem k tomu počtu té nákazy, tak by to mohlo ohrozit, ano, přesně tak, ohrozit poskytování těchto služeb. Mě ohromuje množství lidí, kteří současný stav berou na lehkou váhu a šíření nákazy bagatelizují a nařízení často ignorují. Čím se to vysvětlujete vy osobně? Mně se líbil jeden termín, který jsem slyšel asi 3 týdny zpátky, a to je krize důvěry. A to důvěry podle mě v této chvíli ne snad ke státu jako takovému, ale k jeho představitelům. A je to o tom, že jdeme ode zdi ke zdi. Na jedné straně nejprve, když jsou tady jednotky nakažených, tak vypneme ekonomiku, potom se to částečně uklidní. Najednou se tváříme, že nic se neděje, že je vlastně všechno v pohodě a už jsme to nejhorší přečkali. No a teď zase máme přitvrdit. No a já, když jsem včera viděl v České televizi, jsem viděl sestři
střih vyjádření pana premiéra za posledního půl roku, tak ono není úplně špatné se na ty střihy podívat, protože ta vyjádření jsou často úplně odlišná. No ale to je přesně o tom, že lidé dneska už často těm opatřením nevěří. Nevěří, že zaberou, nevěří i těm, co je říkají. A to je ten největší problém v současné době. A já bych si fakt přál, aby jsme v čele státu měli lidi, kteří jsou zodpovědní, kteří zbytečně nerozhazují, myslí i na budoucnost a hlavně nehrají to jenom na ty emoce, protože mám obavy, že ten marketing dnes rozhoduje všechno a zrovna v době krize by tomu tak nemělo být. Jako hejtman jste členem Rady asociace krajů České republiky. Mimochodem, jak se rýsují ty jednotlivé krajské vlády? Změní se podle vás něco v komunikaci mezi jednotlivými hejtmany? Jak to vidíte? Změní a těším se na to, protože jsme měli několik hejtmanů, kteří bohužel koukali spíše na stranické tričko nebo hnutíkovské tričko, nežli na zájmy krajů. A ukázalo se to například při vyplácení kompenzací obcím, kdy kraje de facto se tvářily, že žádné kompenzace nepotřebují. Přitom máme propady na daňovém inkasu obrovské, enormní, až 20%. A ta diskuze pak byla strašně složitá, protože určitá část, tedy ta jedna, ani zablokovala. A my, co jsme se snažili, jako například Martin Půta, který také mimochodem pravděpodobně obhájí, nebo je to téměř jisté, že obhájí svoji pozici, tak nám, my jsme byli jako potížisti. Nicméně já sedím jenom na jedné židli a jsem hejtman kraje a hájím zájmy krajů. A tak to má být. Je bohužel složité, když jsou hejtmani lidé, kteří jsou na více židlích, protože podle mě nevědí, kterou částí svého pozadí sedí víc na které židli. Nakolik se můžete, myslím, kraje ohledně nemoci COVID-19 spolehnout na pomoc centrální vlády? Tak já myslím, že teď už je ta situace výrazně lepší, než tomu bylo na jaře. Opravdu ochranné pomůcky v této chvíli k dispozici jsou. Všechny organizace krajů, obcí mají zásobu minimálně na měsíc, spíše na dva. Zásoby doplňují, jsou k dispozici, takže takový ten průšvih, který jsme viděli na jaře z hlediska nedostatku ochranných pomůcek, tak nehrozí. Komunikace se výrazným způsobem zlepšila. Komunikátorem je Jan Hamáček, který je věcný a jako ministr vnitra prostě opravdu dělá maximum. Já ho i obdivuji, protože je pod tlakem obrovským. Stejně tak se zlepšila situace i v komunikaci s ministerstvem zdravotnictví. Ale je jasné, že v této chvíli vyčkáváme stejně jako občané, protože to rozhodnutí definitivní padne opravdu asi během několika málo minut. Co můžete podnikat vy sami a konkrétně se jako kraje podílíte na krizovém řízení státu? Tak například dnes jsme dostali za úkol, že pokud dojde skutečně k uzavření škol, tak máme vytipovat ve spolupráci se zřizovateli základních a mateřských škol školy, které budou fungovat jako v úvozovkách stacionáře nebo místa, kde budou hlídány děti právě těch pracovníků ze zdravotnictví nebo z dalších odvětví, které jsou důležité pro řízení státu jako takového, to znamená i té takzvané kritické infrastruktury. To je úkol, který máme splnit velice rychle, takže já jsem zadal dnes a kontaktoval jsem starosty obcí s rozšířenou působností, kde by takové školy měly být identifikovány, třeba v našem kraji to je minimálně 15, tak abychom zadali adresy, kontaktovali ředitele těchto škol a případně zítra nahlásili tyto školy ústřednímu krizovému štábu, protože to bude asi nezbytné, pokud dojde tedy k uzavření škol, ale znova říkám, pokud dojde, protože to nevíme. Měli bychom se to dozvědět tuším za hodinu. Vy jste před začátkem našeho rozhovoru velmi starostlivě poslouchal předpovědi počasí, protože se může stát, že bude pršet tolik, že by mohly nastat povodně, já nechci strašit, ale aby to nebylo málo. Jak jste na takovou eventualitu připravený? No to je úplně... Ten letošek je opravdu divný, protože v Pardubickém kraji jsme měli tři vlny povodní v červnu, těsně po tom, co skončila první vlna koronaviru. A teď to vypadá, že se bude souběh, protože máme podle Českého hydrometeorologického ústavu extrémní nebezpečí na Chrudimsku a Pardubicku, čili informujeme, snažíme se informovat obyvatele, snažíme se připravovat pro tyto situace, ale samozřejmě nevíme v této chvíli, jestli k tomu dojde nebo nikoliv, ale připraveni být musíme, čili je to opět o spolupráci krajů a obcí a to je přesně ukázka toho, že kraje mají smysl. Někteří se snaží neustále spochybňovat, ale já se domnívám, že právě v letošním roce ukázka.
ukázali, že jsou na svém místě. V hostem 20 minut byl hejtman Pardubického kraje, dosud za ČSSD od 26. října za 3PK pro prosperující Pardubický kraj. Martine Tolický, děkuji, nashledanou. Děkuji za pozvání, nashledanou. Příjemný poslech dalších pořadů vám přeje Vladimír Kroc.